Teplickému týmu se v pondělí připojil na hostování z pražské Dukly 22-letý útočník či křídelník David Bezdička. Ten se na působení v Teplicích moc těší. Tak je to hezký, tak vůbec jsem to nečekal. Vlastně všechno se to událo hrozně rychle na poslední chvíli. A jsem šťastný, no. Budu se snažit splatit vlastně tu důvěru na trenéra Vrska, který se mi ozval na poslední chvíli s tím, že se uvolnilo místo. A teď je to jenom na mě, no. Právě Pavel Drsek stál za jeho příchodem do Teplic, protože ho za svého působení v Dukle, kde byl nejprve asistentem a poté hlavním trenérem, dobře zná. David Bezdička, potřebovali jsme hráče, který splňuje určitý předpoklady, což je rychlost a hladovost a chuť prosadit se v Teplicích, a to David Bezdička splňuje. Víme, že nemá úplně hodně odehraných zápasů v lize, ale už má nějakou zkušenost s ligou a doufáme, že to potvrdí. Na spolupráci s nynějším asistentem Stanislava Hejkala se sám Bezdička moc těší. Vlastně měl jsem tu čest vlastně trenéra poznat v přípravě, on si mě na Dukle nechal a myslím si, že jsme si sedli lidsky i sportovně, takže se těším na tu spolupráci znovu. Podobně tomu je také na druhé straně. Tak je pravda, že mě ta spolupráce s ním vyhovala. Teď jde o to, aby to fungovalo i potom na hřišti, a to je to nejdůležitější. Já jsem rád, že David přišel, protože ho znám, a potom uvidíme dál, jak nám to bude šlapat společně. Příjemnou změnou pro mladého ofenzivního hráče je také počasí na Kypru, kde je přes den kolem 20 stupňů a tým tak může trénovat na kvalitních terénech. Je to příjemný rozdíl oproti té tvrdé umělé trávě, která nedělá moc dobře a už se nemůžu dočkat.